A teď já ti něco řeknu o lásce na začátku úplně. Poslouchej. Boží dokonalá láska, ona vyhání ven co? Strach. A zákonnictví vyhání co? Lidi. Slava Bohu. To je síla. Víš, proč je nádherné, že Bůh není starý zákonník? Protože on nikoho nevyhání ze své přítomnosti. On lidi přijímá, on nevyžene nikoho, kdo k němu přichází. On lidi objímá, on lidi mění, on lidi miluje, on je z nich nadšený, haleluja. Víš proč? Protože on je láska, on není zákonník. Ani není farizej. Ani není člověk, který se mění podle toho, jak se vyspal. On je Bůh. Víš, co je skvělý na Bohu? On je pořád čerstvý, protože on se nikdy neprobouzí. Víš, možná po ránu, než ti naběhnou všechny systémy ve tvém těle, tak si třeba místo toho, že by si čistil kartáčkem na zuby ústní dutinu, tak si třeba pucuješ zátylek, ale protože ještě nesi naběhlej, ale to vůbec nevadí, protože stačí ti pár hodin a naběhneš. Haleluja. Víš, někdy jsi unavený a ty systémy nabíhají pomaleji než obvykle. Haleluja, na tom vůbec nezáleží. Ale náš Bůh je pořád čerstvý, protože on je pořád zůru. On nespí, on nedříme, ale on tě chrání. On se o tebe stará, i když spíš, aby jsi si neurazil opelest nohu. A já jsem nadšený z toho, že Boží slovo je tak absolutně prolidské. Ono není, haleluja, proti člověku, ono je pro člověka svoboda, ono je pro člověka chuť do života, ono je pro člověka, haleluja, síla přeskakovat jednu překážku za druhou a užívat si to a chválit Boha a vracet Bohu slávu, haleluja. Sláva Ježíši, to je něco, co nemá tento svět. Víš, tento svět má mnoho podmínek, má mnoho disciplíny, má mnoho různých způsobů, má mnoho návodů, haleluja. A víš, co má Bible? Ono má třeba například jeden návod pro to, jak žít v nebi na věky, jak vítězit na zemi, jak si užívat zdraví, hojnost, jak si užívat dobré přátelské vztahy. A ten návod zní: toliko věř. Co ti Bůh říká? A je to jeden bod. Poslouchej si, že věříš tomu, co ti Bůh říká, tak ty jsi ten nejšťastnější člověk, který má vychytaný všechny oblasti svého života. Jenom věř tomu, co ti Bůh říká. Někdy ti Bůh řekne věc, která, haleluja, vypadá úplně, úplně nemožně. Když ti Bůh řekne, hele, synku, já tě moc a moc miluju. Ty říkáš, ty mě miluješ a teď sleduj, jestli tomu uvěříš, tak ty vyskočíš radostí a začneš si juchat a jásat a říkat si, to je pecka, mě miluje Bůh. A já, haleluja, kašlu na to, jestli já sám se miluju a prožívám to, protože mě miluje Bůh. A já ti říkám, že když ty si užíváš to, že tě miluje Bůh, ty začneš milovat sám sebe a začneš milovat lidi okolo sebe a bude to pro tebe záliba. Bude to pro tebe záliba přehlídat chyby lidí, ale milovat je tak, jak jsou a nedekovat je, haleluja. Sláva Bohu. A ty se to učíš. A Robert tady dneska mluvil malinko o tom, že je potřeba vytrvalost. A vytrvalost to vůbec není nic obtížného pro tebe. Protože ty máš ducha sebeovládání. Ty jsi duch. Vytrvalost je potřeba proto, aby tělo bylo zkroceno v těch svých starých zvicích. Haleluja. A vytrvalost způsobuje, že ty si dokonce i ve svých zkušenostech víc a víc užíváš svobodu. Haleluja. Víc a víc si užíváš svobodu. A tím ty si užíváš to, co Bůh pro tebe připravil. Haleluja. Dám příklad. Když ty poprvé stoupneš na prkno, které se jmenuje snowboard, to znamená, že to je sněžný prkno.
Když si poprvé stoupneš na sněžní prkno. Já jsem na něm už jednou stál a zjistil jsem, že v této oblasti nebudu uplatňovat tu vytrvalost, kterou mi Bůh dal. Že radši budu rozvíjet jiné oblasti mého života. A to prkno je naprosto neutrální záležitost a já věřím tomu, že to je boží vynález, aby si lidi mohli udělat radost na svahu, aby tam nemuseli utíkat z kopce i do kopce. Víš, když je napadaný sníh, je hluboký a ty pojedeš nahory a budeš tam běhat v tom hlubokém sněhu nejdřív do kopce a pak zase budeš běhat z kopce, tak tě to moc nebude bavit, protože budeš strašně moc unavený. Ale Bůh vymyslel zábavu, že nahoru tě vyvezou vlekem a dole si jedeš na nějaké kluzké věci. Haleluja. Bůh má rád lidi. A on má rád, když oni se bavěj. Haleluja. S ním. Jestli se člověk baví s Bohem, tak se může bavit, haleluja, ve svém životě vším, co mu Bůh přináší. Haleluja. To není vůbec hřích jezdit na prkně. Je to ale absolutně marný a prázdný, jestliže jezdíš sám. No tak moje manželka moc nechce. Já nemluvím o manželce, já mluvím o Bohu. Haleluja. Víš, co je nejlepší jezdit na prkně s Bohem? Haleluja. Víš, co je největší nuda? Víš, co bych vůbec nikdy nedělal? Víš, do čeho bych nezainvestoval ani vteřinu svého života? Dělat něco bez Boha. To je trapás, to je nuda, to je svinstvo, to je o ničem. To z tebe dělá člověka, který je úplně prázdnej a připadá si marně. To je tak, když lidi něco dělají bez Boha. O to vnějšně vypadá úplně stejně, když na svahu vidíš Péťu, jak jde na prkně. A teď vypadá jeho obličej, vypadá někdy zděšeně, protože těch 10 metrů, ale po tom skokánku ještě nikdy v životě neletěl, haleluja. A chviličku, když letí hlavou dolů, než udělá ten šikovný obrat zase na nohy, tak se mu úplně protahuje v obličej, protože to dělá poprvé. Ale poslouchej, jedou dva lidé na prkně ze svahu a možná ale ten, co nezná Ježíše, to umí lépe, než ten, co zná Ježíše. A víš, že si to vychutnává? Ten, co zná Ježíše. Protože nejde o to, kdo usiluje, kdo má nějakou schopnost, ale jde o to, že Bůh se smilovává a ukazuje ti obsah všeho ve tvém životě. Haleluja. Co zkrátka je obsahem? A víš, co je obsahem toho, že Bůh ti dá schopnost jezdit na prkně? Obsahem toho je to, že on tě miluje a on chce, aby si zkrátka zajezdil na sněhu. Haleluja, on je milující otec. Víš, co dělají rodiče pro děti? Oni jim umožňují dokonce i nějakou tu zábavu. Já vím, že Adelka, ona je velmi disciplinované děvče a ona zařezává, ona stává ráno v 5 hodin, když zazvoní poprvé budík, ona vyskočí. Nejdřív poptá rodiče, potřebujete s něčím pomoct? Oni řeknou samozřejmě zatop na krmbáru, doječ pro čerství rohlíky a umej auto, protože přece nepojedu do práce, říká maminka špinavým autem, ona to všechno udělá a v 7:30 ona rychlochůzí odchází na dobříský gymnázium, aby neotravovala rodiče a takhle to jde celý dny, den za dnem, ona zkrátka jenom funguje a o zábavu ani nezavadí, protože to vůbec nepotřebuje, ona nepotřebuje zábavu, ona je zkrátka chodící disciplína a pomoc. Tak to není. Já vůbec nevím, jak to je, ale já věřím tomu, že Bůh má pro lidi, haleluja, nejenom povinnosti, ale že pro lidi má život. A já ti něco řeknu, haleluja, v Kristu Ježíši ty si můžeš užívat všechno, haleluja, ty si můžeš užívat školní docházku, ty si můžeš dokonce užívat i to, když chodíš za školu, protože Bůh tě učinil spravedlností Boží. Ne, to beru zpátky, to přetáčím zpátky. Ne, ty si nebudeš užívat, když budeš chodit za školu, protože ty chceš vědět všechno, co ve škole říkají. Ty jsi totiž z toho nadšenej z té látky, ty jsi nadšenej z té matematiky, z té fyziky, z té biologie, ty jsi nadšenej z toho tělocviku, jak házíte koulí, ty jsi nadšenej zkrátka ze všeho, co se týká školy, ty jsi nadšenej z přestávek, protože maminka ti nabalí nádhernou velkou šťavnatou svačinu. Ty jsi nadšenej člověk. A ty jsi člověk, který máš to nadšení z jediného zdroje, a to je tvůj Bůh. Víš, tvůj Bůh je nadšený. On si užívá věčnost. Víš, kdyby Bůh halel byl zamyšlený, tak ho to přestane bavit. Věčnost, to je dlouhá doba. To je dlouhá doba. Ale on má světlo. A on je nadšený a on pro tebe má život, kdy
Ty jsi s ním, ty věci můžeš užívat. Poslouchej, haleluja, ty jsi člověk, který nejsi stvořen pro vítězství. Lidé někdy vyučí o tom, že je potřeba vítězství. Všude. Všude vítězství. Musíš všude zvítězit. Jestli nezvítězíš, jsi outsider. Jestli Olinka nevyhraje maraton, tak já už se s ní nebudu bavit. Protože já se bavím jenom s vítězema. Já se nebudu bavit s poraženýma, protože by na mě mohla přeskočit ta jejich porážka smradlavá, hnusná. Vyhrál jsi maraton. Víš, co to je maraton? Jo. Poslouchej, my nejsme stvořeni pro vítězství. My jsme stvořeni pro lásku Boží. Haleluja! Haleluja! Sláva! A víš, co se děje v životě člověka, který si žije z té Boží lásky? On si vítězí, ale vůbec to pro něj není důvod pro to, aby se smál poraženým. On zkrátka miluje všechny lidi. Haleluja! Haleluja! Ty nepotřebuješ být nikdy nejlepší, protože to stačí, že je nejlepší Bůh, ne? Sláva Bohu! Ty nemusíš usilovat o to, aby si měl něco nejlepšího, protože už to máš. A to je Bůh tobě. To je tvůj táta. A ty pozoruješ svůj život a zjišťuješ, že si totálně užíváš život luxusu, co se týká svého vnitřního člověka. Tvoje duše si lebedí, protože ona je z Boží přítomnosti úplně nadšená. Ty si užíváš pokoj. Ty si užíváš radost, ty si užíváš lásku, ty si užíváš to, že Bůh je vůči tobě přívětivý, že v tobě není žádné odsouzení, haleluja, není už žádného odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši, nechodícím podle těla, ale podle ducha, víš, co to znamená chodit podle těla, nechat se odsuzovat tělem. Tohle jsi neudělal, takže jsi méně cenej, tohle jsi nezvlád, takže jsi k ničemu, tamto ten člověk nezvlád, takže on je k ničemu, všichni jsou k ničemu, Bůh je daleko. Tohle to všechno bude produkovat tělo. Když slyším mluvit lidi takovýmhle způsobem, já je mám rád, já je vůbec neodsuzuju, jenom vím, že oni se napojili na svoje tělo a mě jich líto. Protože oni se zabíjejí zaživa, oni se mučí zaživa, sami. Ani nikdo nemusí mučit, oni se mučí svými slovy, výroky svých úst a jsou pak umučený a mučejí ostatní. Víš, co dělá mučený člověk, mučí ostatní a víš, co dělá nadšený člověk, který je milovaný Bohem, on zkrátka je nadšený z lidí okolo sebe a miluje je, sláva Ježíši, to je úplně něco jiného. A já nemusím nikdy nikoho odsuzovat, ale můžu vědět, odkud vítr vane. A jestliže ten vítr vane od Boha, tak je v tom život, světlo, je v tom chuť něco změnit, je v tom tolik. Byl jsem v Praze na modlitevní a tam proběhla taková krátká epizodka, ke které jsem nemohl být sticha. Jedna sestra, já ani nevím, jak se jmenuje, protože já tam ještě neznám ty lidi. Já pozvolně. Pozvolně je poznávám a všechny zdravím a neříkám jim jmény, protože je neznám. On jim říká, brácho, ségro, díky za radu. Máme se co učit ještě. A teď ona tam seděla a ještě před modlitevní tam byla taková diskuze, bohulibá diskuze. A ona říkala, já nemám jistotu, teď poslouchej Jaroslavo Hrubá, já nemám jistotu, jestli kuřáci půjdou do nebe. A teď jak to řekla, já jsem mě padnul, já jsem omdlel, já jsem říkal, nevím, jestli moje máma půjde do nebe. Co tam budu dělat bez ní? Ona je taková výborná kuchařka. Kdyby tam náhodou mi nechutala ta hostina Ježíšova, tak nemůžu zajít na gulášek, nemůžu zajít na chleba s máslem, nemůžu zajít na škvarky. Co budu dělat? Máma jde do pekla. Zkrátka mě úplně rozebrala. Já už jsem potom celou tu modlitevní, to bylo na začátku, já tam brečel. Já tam ležel na zemi, oni, co je? Já jsem říkal, nechte mě bejt. To je hrozný. Bůh je tak nespravedlivý. Taková hodná paní jde do pekla. A byl jsem hotový celou dobu. Poslouchej, tohle je reakce tělesního člověka, který absolutně nezná Boha. A já jsem takhle nereagoval samozřejmě. Já to schválně takhle přeháním, protože aby ti to bylo jasný.
Protože někdy se vyučou takový kraviny, že člověk je spasený, jestli seká latinu, a když jí neseká, tak jde do pekla. To je naprostá blbost, nesmysl, hovadina, která nevychází z Bible. Víš, proč my jsme spaseni? Protože Bůh je dobrý, a ne protože my jsme dobrý. A my jsme spaseni. Haleluja. A je to dar od Boha, aby se nikdo nechlubil. Já jsem té sestře řekl, sestro, v nebi nebude člověk kvůli tomu, že se dobře chová, a v pekle nebude člověk kvůli tomu, že se špatně chová. V nebi bude člověk, který přijal Ježíše, a v pekle bude člověk, který odmítl Ježíše. Tečka! Je další oblast, že tam můžeš dostat odměn hodně podle toho, jestli jsi naslouchal ale tomu, co ti říká Duch Svatý, a jednal si podle toho, jestli jsi žil jako ten, kdo má neustále zakopaný hřivny všechny, anebo jsi žil ten, který ty hřivny používá, protože touží potom, aby i lidi okolo byli požehnaní. Víš, co ti řeknu, rozmnožování hřiven, to není to, že ty budeš ultraboháč, ale to je to, že lidi budou požehnaní okolo tebe. Ty nepotřebuješ moc, ale Bůh potřebuje, aby měl přístup k lidem, aby je mohl požehnat. A to se děje skrze tvůj život. Haleluja. Takže já jsem jí úplně jasně řekl. Přestaň takhle přemýšlet. Protože to, haleluja, ničí lidi okolo tebe, a to ničí tebe samotnou. Protože co se stane, když jedného dne na krásě zjistíš, že hulíš jak fabrika? Tak od té chvíle, haleluja, ty už se budeš připravovat na peklo. Už si budeš připravovat, haleluja, svůj život na věčné zatracení. My jsme spasení z milosti, lidi. Dar je to Boží, aby se nikdo nechlubil. A já naprosto nemám problém s kuřákama. A někdy lidi říkají, když kouříš, nemůžeš do církve. To jsme taky říkali mý mámě. Ona říkala, já tam teda kouřit nebudu. A nekouří. My máme takovou domluvu, že ona tady zkrátka nehulí. Že se tady nezapálí. Za prvý, na sloupu je zákaz kouření. A za druhý, haleluja, haleluja, mě to strašně smrdí, jak jsou v tom ty jedovatý látky, tak mě to zabíjí. A je to strašný, ale my máme domluvu. Ona je svobodná bytost. Ale zkrátka u nás doma, u mě v autě a v církvi moje máma nekouří. Takže já jí strašně rád vozím autem, protože tam nekouří. A je taková osvobozená od toho dušení. Haleluja. Haleluja. A je to paráda. A poslouchej, jestli někdo má nějaký zlozvyk a oni ho vyhazují z církve, tak to je absolutně mimo Boží srdce. Protože kde jinde by se člověk mohl naučit být duchovní a přestat být tělesný než v církvi, kde se káže Boží slovo, kde je Duch Svatý přítomen a je tam pomazání, které láme všechna já. Haleluja, kde jinde? Sláva Ježíši. To je pecka lidi. To je síla. Já se strašně rád bavím s lidma, který hulej a který berou drogy, protože kde jinde, haleluja, oni můžou slyšet něco pořádného než z tvých úst, protože ty už jsi osvobozený a ty jsi šťastný a ty jsi plný Boha a Ducha Svatého. Já se vůbec nebojím lidí, že bych od nich chytnul jejich závislost na heroinu. Já se ale modlím za to, aby ode mě chytli závislost na Duchu Svatým. Sláva Ježíši, co je silnější, heroin nebo Duch Svatý? To je jasný, to je jednoznačný, haleluja. Sláva Bohu, já se vůbec žádného člověka nebojím. Možná jsem vám tady vyprávěl, jak minulý týden tam na Andělu po mně jeden kluk chtěl 30 korun. A myslím si, že mi někdo říkal, že 30 korun stojí nějaká dávka, nějaké drogy, nějaké asi takové jenom jednoduché a nějaký možná acylpirin nebo něco. Haleluja. Ale já jsem mu říkal, hele, tady máš ty peníze na tu polívku, jak ty deklaruješ, že to chceš koupit a že máš hlad, ale nejsem si úplně jistý, tak tady ti dávám ty peníze, přijď sem zpátky a najíme se spolu. Já půl, ty půl, vem dvě žíce. A on říká, to ode mě chytneš loutenku. Já jsem říkal, přijď, nechytnu, protože ten ve mně je větší než ten, který je ve světě. Pojď, najíme se společně.
Já jsem trošku předpokládal, že on nepřijde, nepřišel. Haleluja. Haleluja. Ale poslouchej, haleluja. Bůh je totálně nádherný a on tě přivádí k lidem a ty je miluješ, ty se jich neštítíš. Haleluja, ty jim ani nelezeš do zadku. Haleluja, jestliže někdo vypadá jako generální ředitel nějaké firmy, víš co, to je úplně normální člověk z masa a kostí a ty mi úplně normálně můžeš říct, že Ježíš ho miluje a bejt z toho nadšený, protože on je chudák. Víš co, generální musí řešit a pak ještě do pekla. Celý život něco řeší, takovouhle hlavu a pak žbluňk do pekla. To je šílený život, ne? Rodina se mu rozbila, on si koupil auto, ani v něm nemůže jezdit, koupil si jachtu, ani taky na ní nemůže jezdit, koupil si ostrov, taky tam ani nemůže jezdit, protože je pořád generální a je úplně totálně vytížený a pak najednou zestárne a je tak opotřebovaný, že zkrátka chce mít jenom samotu a tak si někam zaleze do jeskyně a tam čeká na smrt a pak jde do pekla. No to je obrus, ne? Takže generální potřebuje Ježíše jak sůl. Sláva Bohu. Protože úplně každý člověk potřebuje Ježíše jak sůl. A možná minule jsme tady říkali o tom, že křesťané vůbec nejsou chudáci, ale že nevěřící jsou chudáci a že ty nevěřící se z toho snaží nějak vybruslit tím, že se obklopují různými věcmi, které dělají dojem na povrchní lidi, ale to neznamená, že nejsou chudáci, oni jsou chudáci, protože neznají Ježíše a nemají ale lásku Boží ve svém životě. A člověk potřebuje mít Boží lásku ve svém životě. Protože i kdyby si byl prezidentem celého vesmíru a neměl si Boží lásku, vůbec nic ti to neprospěje. Je to oprus, je to prázdnota, je to marnost. Haleluja. Takže teď trošku udělám takovou odbočku. Prosím tě, neříkej to tím, že jsou chudáci. Oni ti nebudou věřit, oni ti budou říkat, já jsem pohodě, ty jsi chudák. Nejdi do toho. Ale tvůj motiv proto, aby ty jsi mu kázal, aby jsi mu řekl něco o Ježíši. On zkrátka vyvěrá z toho, že ten člověk je chudák, protože on nemá světlo evangelia. On nemá světlo Božího slova, on nevidí, že Bůh ho miluje. A to je ten největší průšvih. Haleluja. Jestli vám je zima, tak někdo může dojít pustit topení a ono tady bude teplo. Protože oni myslím topějí. A jestli vám... A já jsem úplně spocený. Haleluja, můžete to dojít pustit. Sláva Bohu. Takže ty se nebojíš lidí, ty miluješ lidi. A to by je jedno, co ten člověk ovládá. A nebo čím ten člověk je ovládán. Některý lidi ovládají velké korporace. A některý lidi jsou se ovládáni drogama nebo alkoholem. A mně je jedno, jestli člověk něco ovládá, anebo je ovládán, stejně ten člověk potřebuje poznat Boží lásku, aby mohl začít žít život, který ho bude naplňovat. A víš, ono nejde o to, haleluja, žít naplněný život různýma věcma, ono jde o to mít naplněný život Bohem a přetékat Bohem všude, kde se vyskytuješ. A to je to, ale co je nejdůležitější. Někdy lidi si říkají, musím se stát expertem, abych ukázal, že křesťané nejsou nemehla. Slouchej, to je absolutně mimo. Následuj Ducha Svatýho. Zjistíš, pro co jsi tady na zemi povolán. A najednou zjistíš, že jsi expert. Protože Duch Svatý z tebe toho experta udělal ve spolupráci s tvojí vytrvalostí. A pak, když oni se budou ptát v těch televizních novinách, Prima, Nova, Blesk, nebo já nevím, co tam všecko je. Co? Šlágr TV. My se tě budou ptát, tak co, pane? Byla to vaše extrémní píle, která z vás udělala toho experta. A ty řekneš, co píle? To byla milost Boží ve mně přítomná a Bůh mi dal chtění i skutečný činění. On zkrátka mě pomohl, abych, haleluja, byl tady v tom oboru expertem a já vděčím jemu, protože on mi dal chtění skutečný činění. Mě to strašně baví a bavilo a bude bavit.
být v tomto oboru expertem, protože Bůh mě tam dovedl a Bůh mě tam dotuje a Bůh mi dal tu inspiraci, to zjevení a Bůh mi dal to chtění, které způsobilo, že jsem se stal v tomto oboru velmi dobrý. A to je pravda. Poslouchej, jsou lidi, kteří umějí něco mimořádně dobře. A víš, kdo jim dal tu schopnost? Bůh. A jestliže ty lidi začnou mluvit o tom, jak se vypracovali, jak, haleluja, to zvládli, jak to zdrtili, vydrtili a jak to udělali sami, tak oni lžou, protože Bůh jí dal milost. A Bohu patří chvála, Bohu patří sláva. A já je nebudu napomínat, já je nebudu nějakým způsobem komentovat, ale vím, že oni si zadělávají na pád, protože pýcha předchází pád. A jestliže ty si nárokuješ, haleluja, něco, co ty si nespůsobil, tak to je pýcha. A já se za ně modlím, aby to uviděli, aby zkrátka se pokořili pod mocnou ruku Boží, aby Bůh byl na prvním místě v jejich životech. Haleluja. Sláva Ježíši. Takže ty jsi člověk, který nejsi stvořen k vítězství, ty jsi stvořen k Boží lásce a z toho vychází bezestrachový život. Se nemusíš vůbec ničeho bát. Protože v tobě žije ten větší. Hoši přišli. Hoši se svačinkou, každý 10 pečiv. To víte, jsou v růstu. Haleluja. Ty se nemusíš ničeho bát. Protože Bůh je s tebou. A já ti něco prozradím. Ten člověk, který zakopal tu hřivnu, to udělal z jediného důvodu. Chceš říct ten důvod? On neznal toho pána. On neznal Boha. Protože když znáš Boha, tak se nebojíš. Takže to není ten kořen toho strachu není v tom, že člověk se bojí, je to sralbotka. Ne, ten problém, ten kořen věci je v tom, že nezná Boha. Protože když znáš Boha, tak i kdybys byl ten největší sralbotka na světě, který by byl světloplachej, co znamená světloplachej, že když začne svítat a ty už zaležáš pod peřinu. A v noci se pohybuješ, narážíš a jsi tak šťastný, že tě nikdo nevidí, protože se bojíš lidí. Víš, to je silná forma nezávislosti na Bohu. Haleluja. Slouchej, včera se, to je zase trošku mimo téma, včera se pro mě stala velká věc. Včera někdo zvoní u nás do doma a tam stojí Petr Korecký. Já mu to říkám už delší dobu, hele, já nemám teď čas za tebou jezdit, přijď ty za mnou. On přijel. A on asi po 10 letech byl tady na Dobříši. A tak jsem s ním šel na procházku a povídali jsme si a bylo to skvělý, ale já ti říkám, že to není poslední jeho návštěva. On se přestěhuje domů, on tam bude bydlet a on bude vidět, haleluja, jak je Bůh větší, než předpokládal, haleluja. Je to první vlaštovka pro mě, naprosto významná záležitost. Haleluja. Možná, když nás někdo viděl na ulici, tak tam viděl skupinku lidí a vůbec nechápali, ale já, pro mě to bylo naprostý triumf. A možná pro tebe není problém přijet na Dobříš, pro mě taky ne. Ale pro některý lidi je to problém. Haleluja. A Bůh to vůbec nedělá tak, že by haleluja, on na tebe nakládal něco, co nejsi schopnej udělat, nést. Ne, on ti dal svoji přítomnost a on ti dal, haleluja, Boží slovo a Ducha Svatýho, aby si měl, víš co, pro strach uděláno. Aby si se nemusel ničeho bát. A teď já ti něco řeknu. Známe knihu Job, známe to vyučování víry, perfektní, máme v tom jasno. A teď Job byl zbožný muž, ale měl bobky. Měl strach. On se bál o svoje děti. Víš, co je lepší, než bát se o děti? Žehnat jim. Timotej, žehnám ti. Já se vůbec nebojím, že se dneska přežereš a pukne ti břicho. Já ti žehnám. A modlil jsi se před jídlem?
Takže problém Joba nebyl strach. Problém žádného člověka není strach. Víš co, ty nevyřešíš strach tím, že si koupíš motivační knihu, která tě bude přesvědčovat o tom, že jsi silnej. Že jsi silnej. Že můžeš vyhrát. Poslouchej, ono tě to může vytrénovat třeba v komunikaci s lidma. Ale pak přijde věc, která přesahuje tvoje schopnosti a ty se z toho složíš. Protože to je hodně mizerný základ. Nebát se kvůli tomu, že ty jsi dobrý, nebo že ty máš nějakou schopnost. To je hodně mizerný základ, protože pak přijde třeba zemětřesení a ono ti to odfoukne barák někam do nějaký propasti, která vznikne vedle, haleluja, tobě vedle tvýho baráku na zahradě a ty zjistíš, že to nemůžeš ovládnout. Protože ty nemáš na to sám v sobě, aby si odolal každému strachu. Protože tenhle ten svět se ve zlém topí. A víš, proč se topí ve zlém? Protože ďábel je bohem tohoto světa a víš, co působí ďábel? Strach. Rozhlídni se okolo sebe. Všude strašej. Oni strašej. Zprávy. Nestabilita. Utečenci. Konflikty. A oni šířejí strach. Pak se do toho ještě pustí takový ty lidi, kteří vymýšlejí ty konspirační teorie. A ono to je strašně zajímavý. A ono to je strašně lákavý to studovat. A víš, co z toho vznikne? Strach. A jestliže něco působí strach, tak já to zkrátka kopnu a vyoutuju ze svého života. Mě to naprosto nezajímá. Mě zajímají věci, které přinášejí pokoj ve spojení s Bohem. Teď jsem mluvil s jedním člověkem a on říká, já ti něco nemůžu říct, protože nás odposlouchávají. Já říkám, řekni mi to, já to beru na svoje triko a mně je to úplně jedno, ať si odposlechnou to, že máme vítězství, že Ježíš je náš pán. Takže můžeš mít brožuru o tom, jak se zbavit strachu. Jenomže tenhle ten svět, on se ve zlém topí a on má kalibry, který by tě ani nenapadly. A jestliže člověk nemá jistotu v Bohu, tak zkrátka napochoduje strach a začne tě paralyzovat. A začne tě omezovat a začne ti říkat zalez. Zalez do díry a nevylejzej, protože venku je lev a on tě chce kousnout. A vrátíme se k Jobovi. Je to dobrý to kázání, ne? Jako nevadí vám to nějak, že si takhle povykuju tady. Dobrý. Problém Joba nebyl strach. Řešení v Jobově v životě nebylo to, že on se zbavil strachu. Problém Joba bylo, že on neznal Boha a vyřešení problému Joba bylo to, že on poznal Boha osobně. A bylo to vyřešené. Problém lidí není to, že žijou ve špatných podmínkách, že se narodili ve špatné zemi, že jim Bůh přivedl špatnou manželku Sáň, sestru ďábla, anebo, haleluja, nějakého despotu, manžela, bratra ďábla. Poslouchej, kdyby Bůh mi řekl, že Irenka je sestra ďábla, víš, co bych já udělal? Já bych si ji nevzal. Já bych si radši vzal nějakou sestru Ježíše. A víš, co to znamená, že já jsem se rozhodl, že si vemu věřící manželku, že si nevemu sestru ďábla. To jsou nevěřící ženy. To jsou děti ďábla. Tak byla to není sestra, ale dítě, že jo? Ale je tam nějaká příbuznost a nějaký vliv tam bude, ne? A proto Bible říká, netáhněte jeho s nevěřícími. Víš, já kamarádím s věřícími, ale já si nevemu nevěřící manželku, protože nechci doma mít ďábla. Není to příliš tvrdý? Ne, je to úplně v pohodě, protože to tak je. Možná mi řekne nějaký podnikatel, mě teda ne, protože on ví, že jsem ztracený pro biznis, ale možná
Kdyby jsme tu církev měli trošku vlivnější, tak by se chtěl napíchnout, aby tady sehnal nový zákazníky, ale to se tady té církvi nikdy nestane, protože já tady rozhoduju. Na základě toho, co mi říká Duch Svatý, chápete? Takže kdyby mi nějaký ten vlivný podnikatel, který má vatu a který mě chce zapojit do svého podnikání, abych si mohl koupit barák, tak já mu řeknu, slouchej, Bůh se o mě stará a já naprosto nemám čas dělat ty tvoje podvody. Protože dostaneš se do bodu, kdy ten nevěřící, protože je v tlaku, začne dělat věci, s kterými ty absolutně nesouhlasíš. Když jsi zaměstnanec, tak je to jeho věc. To je jeho rozhodnutí. A jestli jsi společník, tam není napsáno jeho s nevěřícími v tom slova smyslu, že ty pro někoho pracuješ. Peťa pracuje pro hříšní lidi. On jim čistí koberce. A on by správně měl říct, vy špíny, který nejste očištěný krví Ježíše, mějte tady ještě větší bordel, pro vás nepracuju. Já meju koberce bráchovi, které je spravedlivé, je to boží dítě a je dokonce pastor a dokonce zadarmo. A podívejte, jak jsem hubenej. Ne, Peťa zkrátka jim čistí koberce. Haleluja. A je úplně v pohodě. A řekne jim, tady vám vystavím doklad, ať to máte, haleluja, potvrzený, že jsem prachy nespronevěřil, ale že zkrátka jsou to prachy, které projdou mojí účetní knihou. A přece, když jim dáš ten lístek, ne, s tou cenou, nemáš, co máš? Olinku, jasný. Hele, účetní žena, ne účetní kniha. Ty vůbec neřeš, že jsi zaměstnanec a že tam jsou někdy nekalý věci. Ty zkrátka řeš to, že se s někým nesvážeš nějakou smlouvou a že to je nevěřící člověk, který bude dělat věci, které jsou pro něj nejvýhodnější. A ty se zkrátka nenech odsoudit, ale buď moudrej v tom, že si nevemeš nevěřící manželku. Že si nevemeš nevěřícího manžela a že nebudeš společníkem s nevěřícím člověkem, který je napůl mafián a který, haleluja, který mu není svatý vůbec nic, jenom jeho zisk je jeho cíl. A to neříkám jen tak pro nic za nic, protože to ti ušetří spoustu starostí. Já vím, že je uvrhuješ na Boha, ale lepší je se přimlouvat za lidi, než do nekonečna uvrhovat na Boha starosti, který jsi si způsobil svým blbým rozhodnutím. Haleluja. Jobův problém byl vyřešen, že osobně poznal Boha. A byl osvobozený od strachu. A Bůh mu dal všechno několikanásobně lepšího a ve větším množství, než měl předtím. Haleluja. A my se nemusíme ničeho bát, protože Bůh je s námi. A je doba, kdy se lidi bojejí. A já slyším, jak lidi studují různé věci, jak ta poslední doba se blíží a jak se dějou ty biblické proroctví a to je všecko správný. Ale víš co, ty nemusíš lidem kázat na ulici o tom, že haleluja, Rusko půjde proti Izraeli, ale že Ježíše miluje. Protože tato informace, že Rusko vyrazí proti Izraeli, nikoho nespasí. Samozřejmě, je to součást poslední doby, je to skvělý, ale ten hlavní důraz církvi se nesmí klást na tyto věci, ale na to, že Ježíš je naprosto geniálně a nekonečně větší než všechno, co vymýšlí ďábel. A ty můžeš být seznámen se spousty věcmi, ale jestli jsi zahlcený těmito různými někdy teoriemi, tak ty nežiješ vítězství. To znamená, že nežiješ vztah s Bohem tak, jak má být a to znamená, že ty jsi limitován a nenaplňuješ to, co Bůh pro tebe připravil. Ty můžeš být šťastný člověk kdekoliv. Sláva Bohu. A někdy lidi ti řeknou, ty jsi lehkovážný. Ty řekneš, samozřejmě, že jsem lehkovážný, protože můj život je lehký, protože Ježíšovo břemeno, co? Netíží. Haleluja.
tak je vychovaný, to jde, či to nehodí pod sebe. Haleluja. O něm je písnička. Slyšeli jste tu písničku o Timoteovi? Klasická. Tluče bubeníček, tluče na buben. Takže paráda. Chyhoši, pojďte ven. Budem kázat evangelium. Hezká písnička, ne? Tak, podíváme se do druhé kapitole, druhé Korinským a budeme si číst od 12. verše. Když jsem pak kvůli Kristovu evangeliu přišel do Trojady, ačkoliv mi v Pánu byly otevřené dveře, neměl jsem ve svém duchu úlevu, protože jsem nenalezl svého bratra Tita a tak jsem se s nimi rozloučil a vydal se do Makedonie. Avšak díky Bohu, který nám vždycky dává vítězství v Kristu a na každém místě skrze nás zjevuje vůni svého poznání. Tak. Takže. Někdy je potřeba počkat si na správného člověka, který zaopatří něco, co ty sám udělat nemůžeš. Dám příklad. Bůh nám položí na srdce, že máme pracovat mezi opuštěnými psy. To je chválihodný, protože ty psy jsou opuštěný. A teď vy se dozvíte o této potřebě a já přijmu tuto informaci jako pravou, ale to neznamená, že já tam každý den budu trávit celý den s těma pejskama, budu jim hladit ty zraněné nožičky, budu je krmit těma granulkama. Poslouchej, já si počkám, až za mnou přijde člověk a řekne, já přebírám tuto zodpovědnost a já si to beru na starost a já zkrátka budu chodit do toho útulku a budu tam pomáhat těm chovatelům ztracených psů. A tady apoštol Pavel říkal, já jsem nemohl jít, protože ještě nepřišel Titus. A někdy to je tak, že ty, pro tebe Bůh něco naplánoval, je to úplně OK, ale ještě nebyl přidán ten člověk, s kterým to máš dělat. Rozumíš? Takže čekej. Čekej. Nejdi do toho sám. Někdy ti Bůh řekne, já ti přidám toho člověka po cestě. Jdi do toho. Ale ty potřebuješ být přesný v tom, jak tě Duch Svatý vede. Není to vůbec, poslouchej, život s Bohem to absolutně a totálně a je to jednoznačný, není náhoda. A některý lidi, kteří si zpívají tuto písničku, život je náhoda, jednou si nahoře, jednou dole a pak zase dole a zase dole a zase dole a předčasně zemřeš, tak to je opravdu nezodpovědný způsob přístupu k tomu, co Bůh pro tebe připravil. Život není náhoda, život je naplánován Bohem a je to naplánováno tak, že ty si můžeš jít od jednoho vítězství k druhému, jdeš od milosti k milosti a jdeš od víry k víře. Zase vsuvka. Víra, to je zkrátka trénink, spoléhání se na Boha. Já si rád věřím, protože, haleluja, já se zkrátka trénuju ve spoléhání se na Boha. Někde jsme slyšeli vyučování o tom, že než si vyvěříš boty, prosím tě, vyvěř si ponožky, nebo budeš pořád do nekonečna chodit bos. Ono totiž ta víra je postupná, ona v tobě je všechna, ale to uvolňování té víry ve tvém životě je spojeno s růstem. Takže tvoje víra roste, víra stále rostoucí. Nejdřív si vyvěříš ponožky, pak si vyvěříš boty a pak třeba gumovky, jak chceš, ale je to postupný.
A ty v tom můžeš spolňovat, protože ty můžeš, haleluja, být úplně doma v tom prostředí víry, kdy se povolávají věci, které nejsou vidět, jako by byly, protože oni jsou připravené a ty je povoláváš a z tebe nevypadávají věty jako konec, umírám, ale z tebe vypadávají věty jako Bůh to řekl, já tomu věřím a tím je to jasný, takže Bože, já tě za to chválím. Haleluja. Člověk, který chodí s Bohem, je zorientován ve svém životě. On ví, co Bůh pro něj má a on ví, kdy to má a kde to má. Haleluja. Takže Pavel říká, neměl jsem ve svém duchu úlevu, protože jsem nenalezl svého bratra Tita. Nevím, jestli tady nebo v Praze, možná tady, jsme mluvili o tom, že je naprosto nezodpovědné dělat něco, co nemáš ve svém srdci. Pavel neměl úlevu. Jeho duch, který má boží přirozenost a který ho nikdy nemůže zradit, protože srdce člověka je úplně nové v Kristu Ježíši, ono nikdy nelže, ono nikdy nedělá kompromisy, takže jemu on neměl úlevu, protože tam nebyl Titus. Nedělej kompromisy, můžeš se splést tom, že si koupíš třeba džíny jiný značky. To je úplně v pohodě. Dokonce můžeš udělat i chybu v tom, že si třeba v neděli odpoledne neobjednáš řízek, ale pličky a teď, když vidíš, jak tvůj táta má tam ten řízek a ty jíš ty pličky, to jsou plíce nakrájený z nějakého zvířete a je to ve smetaně a je to dobrý, ale je to na pohled to je zvláštní a ty to srovnáváš, to není problém. Protože stejně všechno skončí v záchodě, že jo? Takže není to problém. Ale jestliže ty děláš rozhodnutí, který určuje tvoji budoucnost, tak si počkej na pokoj ve tvém srdci. A jestli to vyžaduje, aby se připojil Titus, tak zkrátka udělej to, v čem máš pokoj, ale hlavně nedělej to, v čem nemáš pokoj. Je spousty věcí, které můžeš dělat, ve kterých máš pokoj. Já třeba, když třeba jsem v kanceláři, tak já třeba někdy si dopředu udělám všechny různý formuláře, které potřebuju poslat na finanční úřad, na okresní správu sociálního zabezpečení a tak dále. Já se někdy udělám dopředu. A pak, když přijde datum, tak je to perfektní pro mě. Stává se mi, že když mě Duch Svatý někdy trošku vypouzbuzuje, tak pak v těch dnech, kdy to musím dělat, třeba nemám absolutně čas. Ano. Pane, haleluja, ať Pane má úlevu v těch věcech, ve kterých dřív úlevu neměl. Ve jménu Ježíše Krista já to povolávám a ono to začíná ovlivňovat tohoto mladého božího muže. Amen. Máš to? Takže je potřeba brát naprosto vážně, co máš ve svém srdci. A my víme, že hlava, ona umí říct, to se zvládne později, ona umí říct, nemám náladu, ona umí říct, to nezvládnu, ona umí říct, to je jedno, ona umí říct, ono se to nějak vyřeší, jenomže ono se to nevyřeší, tu náladu nebudeš mít stejně a tak dále. A já neposlouchám hlavu, já poslouchám své srdce a to respektuju. Asi v Praze, někdy v úterý, jsem říkal známý příklad. Když máš dopravní předpisy, tak jsou různé značky a jeden způsob, jak se řídí doprava, je prioritní, je nadevším. On má největší autoritu a to je, když sám příslušník veřejné bezpečnosti nebo policista
dopravní si stoupli na tu ulici a on je najednou daleko silnější než to značení na plechových značkách, než semafor, než to značení, které je nakreslené na silnici. On zkrátka tam má nejvyšší autoritu. Takže ty, když se setkáš s takovouhle situací a teď vidíš, že na semaforu je zelená a ten policajt ukazuje, že nemůžeš jet a ty se rozjedeš a on tě zastaví, on ti dá pokutu, protože ty si nevěděl, že on má největší autoritu a ty mu budeš říkat, ale byla zelená. A on říkal, ale byl jsem tady já, pane řidiči. Občanský průkaz, řidičský průkaz, peněženka. Budete platit. A ty zaplatíš pokutu. A teď sleduj, tvé srdce má nejvyšší autoritu ve tvém životě. A ty máš schopnost řídit se podle svého srdce. Lidi říkají, on to dělá ze srdce. No, kolikrát to dělá z duše. Protože většinou on to ze srdce nedělá. Srdce, to je duch. A v něm máš ty nejpravdivější informace. Protože tam nemůže být lež, protože tvůj duch má boží přirozenost a ta pravda tě osvobozuje a ona ti zjevuje boží plán, který je naprosto unikátní a je úplně do detailu stvořený pro tebe. Takže ty můžeš udělat rozhodnutí, že budeš následovat svoje srdce. Minulý týden jsme si přivezli auto. A teď, když jsem oznámil, že vážně uvažuju o tom, že si pořídíme auto, tak jsem neměl žádný peníze a jenom jsem věděl, že je čas pořídit si auto. A měl jsem nějaký plán, že si to auto koupím na splátky. Co se týče mě, já nemám žádný problém s tím koupit si auto na splátky, protože já vím, že každou tu splátku splatím. Máš to buď tak, že to splatíš najednou cash, anebo to zkrátka cash zaplatíš za několik měsíců. Já nemám ten problém. Samozřejmě ideální je mít to v kapse široký a dát to rovnou. Ale jsme v nějakém, aspoň já, jsem v nějakém procesu růstu, takže zatím jsem ještě to tam neměl, tu kapsu tak naditou, že bych to koupil za cash. Ale měl jsem jasnou představu, co chci. Pepča si nedávno kupoval, nebo kupovali si Vondrovi auto, on věděl, co chce. A on, když to viděl na těch stránkách, tak on tam proto s Maruškou sjel. Ani se neradili s nějakýma expertama a přivezli si to. A je to skvělý auto. A teď sleduj, jestli ty víš, co chceš, tak to je fantastický a to, že ty víš, co chceš, tak to znamená současně, že ty víš, co nechceš. A to je pecka. Takže, jestli Bůh tě k něčemu vede, tak ty nepotřebuješ mít ještě ani zajištěné finance, ty nepotřebuješ, haleluja, mít všechno úplně do detailu zjištěný, ale ty potřebuješ vědět, že to a to je pro tebe. A v ten moment, kdy jsem to řekl, tak mi přišlo přibližně asi 20 nabídek různých aut. A bylo to různý. Malý, velký, tlustý, tenký, naftový, benzínový, LPG, různý. Sedmimístný, šestimístný, pětimístný, dvoumístný, to jsem nepoptával, to už máme, to se jmenuje Simpson. Máme to na mě napsané, já platím ty věci, jako je třeba povinný ručení, teď zrovna jsem musel zaplatit 21 korun. Ale protože jsme boháčové, nedělalo mi to problém. Příkaz k úhradě a je to. Sláva Bohu, on už se současně stal i poslouchejte, to je boží království, co se děje. Chcete něco říct ohledně života našeho synka? On normálně ještě nemá řidičák a už dělá instruktora v autoškole. Já jsem byl svědkem toho, jak učí Matěj jezdit na louce na motorce. A to je síla, ne? Ten kluk má velkou budoucnost.
A teď přišly ty nabídky. A víš, co je síla, že to, co Bůh pro tebe má, to v sobě má i radost. Haleluja. My nemusíme mít věci, které jenom jsou funkční. A ty můžeš mít věci, a je to legitimní, z kterých můžeš mít i radost. Robert si koupil auto pro radost, koupí si další pro radost, aby je svoji rodinu mohl vozit radostně. Je to tak? Haleluja. A ty musíš vědět, co pro tebe Bůh má. Před nějakou dobou jsem byl zúčastněný takový diskuze, že jim, možná už jsem tady o tom mluvil, jedna osoba nabízela auto a to auto vyloženě bylo velmi drahý na to, jaký to bylo auto a bylo vyloženě velmi nevhodný pro jejich provoz. A víš, co oni udělali? Oni udělali to, že řekli, my to auto nechcem. Víš proč? Protože jsou normální. A pak si pořídili auto, který pro ně je ideální. A to si užívají, mají z něho radost. Že je to tak? Máte z něho radost? No, kdybyste řekli, že ne, tak bych vám řekl, neruhejte se, máte to od Boha. A to je totálně důležité, že ty děláš věci, které Bůh ti vložil do srdce. A tady, haleluja, napsáno, že díky Bohu, který nám dává vždycky vítězství v Kristu, na každém místě skrze nás zjevuje vůni svého poznání. Haleluja. Na každém místě, skrze to, že ty jsi nad, Bůh zjevuje vůni tvého poznání. Ne. Nebo poznání tebe. Ne. Poznání Boha. Haleluja. Poslouchej. To není fyzická vůně, že by ty si vonil Ježíšem, chlévem, nebo kde se zrovna Ježíš vyskytoval. To je vůně poznání Boha. To znamená, ale že lidi si přičichnou k tomu, že je tady někdo, něco, co je přesahuje, a to je Bůh, o kterém ty jim řekneš, že on je láska. A to se děje na každém místě. Protože ty, haleluja, máš vítězství a ty to necháš vonět. Víš, co to znamená nechat vonět Boha? Nemlčet o Bohu. Normální voňavka, když se s ní nastříkáš pořádně, vyleš na sebe třeba toho decku, tak ty voníš a je to spíš smrad možná, když je to tak hodně koncentrovaný a ty to nemůžeš ovládat, ale tu vůni Kristovu ty ovládáš a to je tím, že ty se necháš vést Duchem Svatým a ty zkrátka necháš proudit tu zvěst o nádheře Boží okolo sebe a to pak voní. To pak hodně voní. Poslouchej, ty nikdy nejsi smrad, ale vždycky jsi vůně poznání Boha. Ty vždycky voníš Bohem. Vždycky. Někdy lidi říkají, ty fanatiku, ty zmatenče, ty jeden, ty heretiku, teď Bůh není, co tady kecáš. A víš, co to znamená vůbec nic, protože tam voníš Kristem. Tam voníš Bohem. Protože ty říkáš, Bůh tě miluje. Haleluja, to je vůně. A to není přirozená vůně. To je Ježíšova vůně. Vůně jeho poznání. Haleluja. A teď jdeme do 15. verše. Jsme totiž Bohu Kristovou líbeznou vůní mezi těmi, kteří jsou zachraňováni, i mezi těmi, kteří hynou. Některým jsme ovšem smrtelnou vůní k smrti, jiným pak vůní života k životu. Kdo je však k tomu způsobilý? Nejsme totiž jako mnozí, kteří kupčí s Božím slovem, ale jakožto z upřímnosti, jakožto z Boha mluvíme před Boží tváří o Kristu. Takže poslouchej. Ty zkrátka o Bohu nemluvíš, že by si z toho něco chtěl mít, ani dobrý pocit. Ty zkrátka jenom voníš a tobě jde o to, aby ti lidé mohli slyšet. Někdy lidi říkají, já z toho nemám dobrý pocit, protože to je konfrontační, když někomu řeknu o Bohu. Nejde o tebe a o tvé pocity. Tak si dej kafe a budeš to mít třeba dobrý pocit. Kvůli pocitům se dělají jiné věci, než to, že voníš mezi lidma. Kvůli pocitům třeba si zajedeš
do, já nevím, do muzea, když tě baví ty věci, které jsou trošku už staršího data narození. Haleluja. Ty nevoníš kvůli tomu, že se dobře cítíš při tom. Já voním Kristem. To je krásná vůně. Něco jako fialky. Ne. Ty voníš svému okolí. Ty voníš svému okolí. A ty v tom nehledáš zisk, ty v tom hledáš prospěch těch, kterým kážeš. Někdy lidé říkají, už mi to neříkej. A ty jim řekneš, vždycky, když mi Duch Svatý řekne, tak ti to řeknu. To zkrátka je tak, že nebudu poslouchat víc tebe než Boha. A Bůh tě miluje. No, já ti to řeknu, protože mě to Bůh řekl, abych ti to řekl. Takže zkrátka, jestli se ti to nelíbí, tak se mnou nestýkej, ale ti to řeknu. Před nějakou dobou, už je to asi 25 let nebo jak dlouho, jsem měl kamarády, s kterými jsme chodili do hospody, a oni říkali, ty jsi trapnej, ty jsi přestal chodit do hospody. A já jsem jim říkal, hele, já to tady vůbec nepotřebuju zažívat, ty kouřový clony, vůbec nepiju. A vám jsem řekl všechno, co jsem prožil s Bohem. A až vy budete chtít, tak přijďte ke mně domů nebo do církve. A tam se můžeme setkat. Haleluja. A mám vás rád. Ale já nemám čas vysedávat putice. Já mám hodně moc práce. Sláva Bohu. A tady je napsáno, že jsme totiž Bohu líbeznou vůní mezi těmi, kteří jsou zachraňováni, i mezi těmi, kteří hynou. Některým jsme ovšem smrtelnou vůní k smrti, jiným pak vůní života k životu. Kdo je však k tomu způsobilý? Nejsme totiž jako mnozí, kteří kupčí s Božím slovem, ale jakožto z upřímnosti, jakožto z Boha mluvíme před Boží tváří o Kristu. Poslouchej. Vykašli se na lidi, z jakého důvodu oni kážou Boží slovo. To vůbec není tvoje věc. Dneska ráno jsme tady probírali, jestli přijdeš pozdě. To absolutně není moje věc, já tě mám rád. Jestli přijdeš brzy, já tě nebudu chválit. To je mezi tebou a Bohem desátky. Já absolutně to nezajímá. Mě zajímají moje. Jestli já je Bohu vracím, ale tvoje. Mě je to šuma fuk, dělej si to, jak uznáš za vhodný. Bible říká, že to zkrátka je skvělý, aby si mohl prosperovat. Ale já nikdy nebudu nikoho manipulovat a tlačit ho, protože to vůbec není moje věc. To je věc mezi člověkem a Bohem osobně. Není to nádherný? To je paráda. A já si dávám bacha, abych já si ty věci vykrýval, který Bůh pro mě má. A ne, že bys mě nezajímal, zajímáš mě. Ale mně je úplně jedno, co s tím uděláš, co ti Bůh řekl, protože to je na tobě. To je na tobě. To je na tobě a na mě. Síla. Takže my jsme tou vůní. A my jedním voníme k životu a druhým voníme ke smrti, ale my nesmrdíme. Víš, co smrdí? Odsuzování, obviňování. A teď někteří lidi jsou zvyklí na to, že když to nejde po dobrým, tak to půjde po zlým. A když oni neuvěří, tak jim začnou hrozit peklem a přestanou se s nima bavit, přestanou je zdravit a já nevím, co všechno. Ale víš, co já voním furt? Bohem. A jestli lidi na to nereagujou, tak já je nepřestávám mít rád, jenom oni zkrátka si mastějí svůj život do pekla nebo do pekla na zemi. Já to nemůžu předělat, já se za ně můžu modlit, ale já pořád voním. Co to znamená vůně? To je zjevení Boží dobroty a lásky. Haleluja. Bez ohledu na to, jestli už to slyšeli 3x nebo 35x. Zkrátka, já jim znova a znova budu říkat, že oni nejsou tak špatní, aby ta Ježíšova oběť za ně nebyla dostatečná. Ani se nenechám uspat tím, že oni mluví o tom, jak jsou fajn, jak se mají dobře a jak to křesťanství je úplně mimo a jak to nepotřebujou. Víš, já se tím nenechám uchlácholit, já budu furt vonět a řeknu,
Ježíš je jediná cesta a on je řešení pro každého člověka v každé oblasti jeho života. Haleluja. Takže ty nemusíš vonět těm, kteří přijímají spasení a smrdět těm, kteří to odmítají. Ty zkrátka voníš těm i těm, jenomže, haleluja, jak ty lidi se rozhodnou, tak to se v jejich životě promítne. Buď je to ke smrti, protože ty jsi seznámil s tím, že Bůh je do nich zamilovaný a oni to ignorujou, anebo to je k životu, že ty jsi seznámil s tím, že Bůh je miluje a oni to přijmou. A je to. Ale ty pořád voníš. Jsi Kristova vůně. Haleluja. Jsi člověk, který je milovaný Bohem, který miluje Boha a který miluje lidi. A to je ohromná věc. A to je skvělá věc. A to je věc, která tě baví. Která je skvělá a která, haleluja, nedává lidem překážku, aby oni mohli přijmout dobrýho Boha. Úplně poslední věc ti řeknu. Když někdo s něčím obchoduje a obchoduje s něčím, o čem ví, že není úplně stoprocentní, tak on těm lidem jako obchodník nevykládá o chybách. O chybách. On jim vykládá o těch dobrých věcech, které ta věc obsahuje. Kdyby Péťa si dal, on má takový internetový stránky, že jo, tam má vlastně reference, to znamená od nějakých zákazníků. A on si tam nechal dát reference, který mluví o tom, že se to, ta práce povedla. Kdyby on byl náboženský a neměl by všech pět pohromadě, tak on by si tam dal reference, kdy nějaký člověk zrovna nebyl dobře vyspalý a seřvalo za jeho práci, i když byla dobře provedená, a pak mu napsal nějaký úplně nechutný mail a kdyby Péťa nebyl v pořádku, on by se tam dal několik takových mailů a měl by zajištěný klienty. Ale v ohromně malé množství. A spousty produktů má určitá slabá místa. A ti obchodníci, oni vyzdvihují ta velká místa a až teprve potom, co se jich dotážeš, tak oni ti musí přiznat, že tam jsou i nějaké nedostatky. A to je zkrátka obchodní svět, ale ten princip je takovej, že ti obchodníci zdůraznějí ty pozitivní věci toho, co nabízejí. Je to tak? Je to tak, ne? Kdyby třeba Robert přijel do práce a teď by ho vyslali udělat kontrakt s nějakou gigantickou firmou a šéf by mu řekl, hlavně to nepopleť, to nás může živit tohle několik let. Roberte, dávám ti důvěru, jeď tam a prezentuj to. Správně. A teď Robert tam přijde a dobrý den, já jsem zástupce firmy, jak se jmenujete? Promotion. A my to ještě moc neumíme. A asi se to ani nepovede. Asi jenom přijdete o peníze. Tak on by za prvý lhal, přehoj to uměj a peníze vydělávaj. A za druhý by nebyl pochválen šéfem, protože on by zkrátka neudělal kontrakt, protože ta velká firma, ona nechce mít nějakýho začátečníka, ona chce spolupracovat se zkušenou firmou, která ví, co dělá a která ví, jak to udělat, aby to přineslo ještě větší zisky té firmě. Takže on tam přijde úplně směle a on tam prezentuje něco, co oni uvidějí jako další rozvoj pro jejich firmu. Je to tak? Ale i oni můžou udělat chybu. Mají tam chybující lidi. Kromě Roberta tam jsou všichni chybující. Že Robert je dokonalý muž. Je to zkrátka spravedlivý muž. Má úplně nové srdce. A... no. Jako já a jako ty. Ale každý člověk je chybující. Ale teď ti řeknu něco úplně na závěr. Když to zjednodušíme, tak ty jsi
dealer Ježíše na zemi, ty jsi prodejce voňavky, která se jmenuje Ježíš Kristus, a ta voňavka převoní každý problém, ona převoní všechno a je tam jeden rozdíl s tím, co nabízí tenhle ten svět nebo co frčí v tomto světě. Ta tvoje voňavka je totálně bez chyby. Takže ty můžeš být naprosto smělej v nabízení Ježíše Krista, protože tam zkrátka nikdo chybu nenajde, protože ona tam není. A jestliže ty prodáváš, nebo dáváš, lépe řečeno, úplně bezchybného Boha, tak ty si to můžeš užívat naplno. Ty se můžeš usmívat při jakékoliv námitce, ty si můžeš odpovídat při jakékoliv otázce, protože ty víš, že ty předáváš něco, co nemá chybu, co je dokonalé. A proto můžeš být tím nejsmělejším člověkem, protože tebe nemůže zaskočit žádná otázka. Žádná otázka na to, co ty dáváš. A to je síla. Haleluja. Sláva Bohu. Takže jsme vůní a voníme všude.